Takže čauvec, zdravím vás Miky a my s Lukášem z Lokin.cz hrajem šachy. Takže to jsem já. A tohle je Lukáš. Povzbuzení trošku by to chtělo. Ano. Tak. Můžem. Ty začínáš nebo? Já. Jako Lukáš je v tom o hodně lepší, takže jako. Takže já to asi hnedka projedu. Tak. Co by se vám k tomu takové, no, tak jako to snad znáte ty šachy, nebo kdo nezná, tak to snad Je to naučíte. nákladní hra, dá se koupit štěpou. Mm. Klidně v těch velkých nákupních centrech třeba. Já vím, třeba na Černém mostě v Praze všude. No, takže. Třeba i v Kauflandu, všude prostě. Ať přemýšlím. Nevíš nějakou věc, viď? Jakou? Je to? Můžu, byl jsem tady. To, dělá. Jo. Ale mi na. A sakra. Máš jediný? A sakra. To už je lepší. A co teď? Musím se co koukat. Kdo na mě tak čují? Nemláskej. Když si nevíš, tak řekni. Já vím. No. Ježiši Maria. Ty jsi pomylem přišel takhle, ty chtěl jít sem a ty jsi to dala. Takže šachmat a podáš. Lukáš vyhrál. Že to ty jenom jedna. Já jsem fakt vůl. Jedna figurka stačila, on mi taky vyhodil jeden. Jenom kráva. To Ty je jo. poprvé, co se mi to nestalo v životě. Já jsem fakt vůlala. Ale veliký vůl. To bych možná řekl. No. Tak to bude asi všechno. No. No, já vím, že to bylo tak jako krátký, ale moc nemáme času, víte. Pro ukázku to stačilo, No. takže. Takže tak jo, by bylo všechno a dejte sdílet, lajkujte či odběr a u dalšího dílu. Tak jo, čau vec. Čauec.